Tak jo. Tak jak doprovodný komentář? Dobře. Štěpánovi nefunguje jeho Microsoft účet, který zní Stepan. Proč ji nepíšeš tam? Jo, tak to tam napiš. Já tam napíšu, ty to špatně foťák. Jo. Tak. Stepan Bazderka.cz. Teď si musím vzpomenout na své heslo, které už jsem zapomněl, protože jsem ho měnil už několikrát. A ani jednou to nevyřešilo problém. A ejhle, Štěpánův účet byl dočasně zablokován. Naštěstí jenom dočasně, co musíme udělat? Prosím, kontaktujte customer support. Ty se nás zeptají na nějaké otázky a... Ustavila je to. A zase zajistí, aby zkontroluje, že náš účet je bezpečný. Budeme pokračovat, teda continue. Tak, continue. Účet je dočasně blokovaný. Odblokujte si svůj účet online. Můžete kliknout na account.live.com, přihlásit se na náš zablokovaný účet a následovat instrukce na stránce. Zkusme to. Tak, přihlásíme se na zablokovaný účet. Tak, můžeme následovat. Můžeme následovat instrukce na stránce. Dobře, byl dočasně zablokovaný náš účet. A musíme kliknout, continue na customer support. Dobře. Účet byl dočasně zablokován. Odblokovat online, super. Půjdeme na account.lf.com, přihlásíme na zablokovaný účet a budeme následovat instrukce na stránce. Dobře. Zkusme to tedy, tak. Ježiš, tam nemluvil. Tak jo. Počkej, ne, to musí. Dobře, ne, to je Microsoft, ti vědějí všechno. Tak. Účet byl dobře zablokovaný. Možná se stalo něco, co bylo proti Microsoft Service Agreement. Je to otevřu tady na Macu v nový záložce, jo, takhle. Ne, tak takhle. Něco, co porušilo Service Agreement, jo. Jistý, no tak tohle si fakt asi číst nebudu, ty vole. Něco z tohohle, kámo, něco z tohohle se porušilo, ale tohle bohužel... To je nepodstatný, chceme na svůj účet. Minimálně, potřebujeme se přihlásit a následovat pokyny. Tak přihlášujeme se, následujeme pokyny. Tak ještě jsme... instrukce. No, raz, dva, tři, hezky tři body, tak znova. Ty vole. Nebyli jsme tady už. Já bych řekl, že je odjel. No, když to nejde online, tak máme kontaktovat support. Zkusme kontaktovat support. Kontakt support. Tak problém. Třetí stránka teď. Náš problém je tento, že? Paráda. Tak jo, kam nás to dostane? Dobře. Náš účet byl dočasně zablokovaný, co máme udělat? Kontaktovat customer support, dobře, continue. Tak jo. Tak to je špatný. Ale počkej, tady je rada. Jakmile si to odblokuješ, tak to můžeš přidat telefonní číslo, aby se ti to lépe odblokovávalo v budoucnu. Skvělý, ale jak si ho tam přidáme, když to nemáme odblokovaný, že je zablokovaný teď? No, nevím, ale můžeme zkusit třeba go to Hotmail, tady tlačítko. Sválně, kam nás to? Tak nic, tyjo. Tak já nevím. Tak se odhlásíme. A co to vyřešíte? A jsme v prdeli. A můžeme si procházet fóra a zjistit, že dalších 30 lidí má ten stejný problém nevyřešený. Nevadí. Tak jo. Čau.